Už je tady prostor jen pro jeden tým. Jen pro jeden klub. Jenom pro šampiony. Po 10 letech získáváme double. A teď si naše hrdiny jednoho po druhém přivítáme na místě, kde jsme si pro double přišli a kde jsme ho získali a vyhráli. Je čas ocenit nejlepší tým nejen v lize, ale také v národním poháru. Je čas korunovat šampiony z Letné! A jako první jde golman, který to všechno vychytal. Číslo 24. Vojta Vorel! Vítáme dalšího šampiona z Letné, číslo 28, Tomáš Vízner. Číslo 22, nezastavitelný kanonýr, Lukáš Hrasín. Křestní jméno zůstává, příjmení se mění. S číslem 18, Lukáš Sadílek. U potlesku zůstaňme, číslo 11, Ingrid Tuci. Číslo 30, medaily visí na svém krku, Jarda Zelený. Číslo 32 obléká a medaily na svém krku za pár vteřin bude mít Matěj Rineš. Číslem 26 se nechává korunovat další double šampion Patrik Vidra. A s číslem 2 with number 2 Angelo Preciado. Ke korunovaci míří s číslem 10 Adam Karabec. Číslo 41, kolem pasu, spartanská šála a za pár vteřin na krku medaile pro nejlepšího borce v rámci World Cupu. Číslo 41, Martin Vítík. Letenčtí, prosím, velký potlesk pro hráče s číslem 4, Markus Solbakken. Pro svoji medaili si jde také Michal Ševčík, číslo 29. Dnes to se povedlo, ale zaslouží si ohromný potlesk golman šampionů z Letné, číslo 1, Petr Vindal. Letenčtí, nepřestávejte, s číslem 7 si jde pro medaili Viktor Olatunji. S číslem 21 se nechává korunovat před zraky vás Kuba Pašek. A máme tu dalšího borce. Číslo 8, David Pavelka. A chci slyšet další váš protlesk pro hráče s číslem 19, Honza Ejder. Číslo 34, třetí z golmanů, Kuba Surovšík. A teď chci skutečně slyšet každého z vás. Obledlý přichází s číslem 6, Kan Davidov. Bohužel dnes nemohl nastoupit, ale jde si pro spíš zaslouženou medaili. Číslo 25, Asger Sorensen. A nyní vás chci skutečně slyšet. Střelec rozhodující bránky číslo 14. A příjmení je na vás. Velko! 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 A jdeme dál, jdeme dál. Časy, je to tvoje. Číslo 20. Časy! Kozičko! Přátelé, nezastavujeme, naopak zrychlujeme. S číslem 27 Filip!
když tam nesmyslný zásah A vracíme se ke kanoníru. Letenství. Přivítejte dalšího medailistu. Honza Krista! Nyní přichází na řadu každý člen realizačního týmu ACS a každý si zaslouží váš potlesk. Prosím pěkně, přivítejte realizační tým AC Sparta Praha. Velký potlesk pro Martina Ticháčka. A další v pořadí Lukas Babalova, Kristian Klodu a Lars Fries. Takhle to nech, já se pak upravit, než budu chtít. Policie na zápase pozdě, něco takovýho. No, takhle to tak nech. Co jim měšťáci mezi mnou.